Dalším dílem Relax Friends přímo protančíme. Andy pozve ostatní do tanečního studia a předvede, jakou choreografii vymyslela pro písničku Elišky Ruskové. Andrea Zítková alias Andy Coconut je influencerka a tanečnice. Má vlastní taneční projekty, natočila 3 videoklipy a rozhodně plánuje další. Minule nám Eliška pustila svoji novou písničku, na kterou si můžete vzpomenout, že jsme zpívali sbory. No a já jsem se rozhodla, že na ní vymyslím choreografii, kterou ostatní dneska zkusím naučit. Čeká mě den s Andy a protože Andy je tanečnice, docela jí to jde, jak jsem koukal, tak jsem zvědavý, co se přiučíme. My se všichni bojíme, protože neumíme tancovat, ale umíte tancovat, každý má nějaký tanec, třeba i za mě. To zvládnu. Andy, kukos! Nazdar! Dobrý outfit jsem si vybral. Já si myslím, že je úplně ideální. Tak čo, jdeme repovat? Tady vám dám drinky, napijte se pořádně, než začneme. A jdeme na rozcvičku. 2, 3, 4, oleskáku. A ještě předtím, než půjdeme ale na choreografii, bych se chtěla podívat na vaši improvizaci, což je, že vám pustím Elišky písničku a vy budete tancovat, co vás napadá do hudby. A jo, jste ready? Bez problémů. Jdeme na to, výborně. Tak já si myslím, že si můžete zatleskat, protože to bylo super. Velmi pohybově nadaný. Nicméně já jsem si pro Astra připravila choreografii, takže můžeme jít na to. Výborně. Tak, první krok. Jdete ruce jdou jen. Zkuste si. Ca. Dovnitř. Jo? Že vlastně ten raz. A levá a pravá. Dolů, kluci nahoře. Přisunu. Pravá, levá. Tak trénink máte za sebou a teďka můžeme jít naplno. Dali jsme to. Dajte na to. Give me five. Super. Já se jen prežil, jsem totálně spočený. Tak to je ode mě všechno. Já doufám, že jste si to užili, že vás to bavilo. A byli jste super všichni, takže vám moc krát děkuju. Můžete si zatleskat. A doufám, že ještě někdy budete tancovat, nebo aspoň na diskotek. No, až uslyšíte Elišky písničku, víte, co Na zdravě. Na zdravě.